Zdravím vás u nového videa, já jsem Vecano Rocker. Dneska vyjde informační video společně s tímhletím videem. Takže Rise to Ruins je hra, která se je jako Tower Defense. A je inspirovaná hrou Black and White, Rimworldem, Dwarf Fortress. Je to vlastně, vy máte vesničku, máte stavět, nebo stavíte vesnici, na vás útočí, máte se bránit a vy se hrajete na boha, který je prostě postrkuje tomu, abyste dosáhli toho, co chcete. Je tady dost složitý systém toho, co lidi potřebují. Potřebují pití, jídlo, musíte udržovat pořádek, aby tam nebyly nečistoty, jinak se vám tam budou spawnovat monstra, vylepšujete budovy, nepřátelé na vás postupně útočí. A takhle. Takže se vrhneme do hry, jinak ta hudba po nějaký době začne hrozně líst na mozek. Takže když tak napište, jestli vám bude ta hudba vadit, nebo se vám líbí. Tady ta hra má nádherný menu interaktivní, vlastně vy můžete útočit na ty nepřátelé už menu a jednoduše to zkoušet. Takže já si dám hrát, dám si světovou mapu. Já si začnu novou hru. Já jsem vlastně hrál tady. Můžu si to jenom ukázat. Vlastně tady vidíte vesničany. Tady vidíte monstra. Počkáme, než se to naběhne. Takže takhle vypadá hra. Tadyhle poskovávám. Skočila nějaká napověda. Tak. Si to skováme. Tady si otevře minimapu. Takže tady přišla nákaza. Ta se tady postupně rozšiřuje celým údolím. A snaží se zamořit celý svět. A vaším úkolem, jak je nečekaný, to máte zastavit. Takže stavíte různé věžičky na obranu, různý golemy, který bojují, který jsou black and white, ta, jak vás uctívají lidi, tak toho můžete využívat. Tady jsou tyhle ty esence a sběrače, které vidíme tady vpravo nahoře, penízky, voda, energie. A díky té energii můžete posilovat různé magické věže a tak. Penízky samozřejmě na nakupování věcí a lidí. Jednotlivé budovy se vylepšují, máte farmy, sběrače krystalů, ty krystaly právě vytváří tu energii a posilují věže. Pak tady třeba máme lovce, rangery, který hlídají naše území před nepřátelema. Tady vyrábějí střely do zbraní. Tady máme toolsmitha. Armorera, tady máme skládku, kde vlastně sami roboti těžej. Potom čističku vody, která nám získává vodu, aby lidi mohli pít, takže musíte dělat sběrače vody, aby měla každá domácnost dost vody. Chovat zvířata, aby bylo jídlo, chovat psy, kteří za vás bojují a máte je na jídlo. Takový smutný story. Outpost, farma. A tak to je storič. Nákaza přichází v několika těch vlnách. Nejdřív jenom malinký útok a postupně jak se rozšiřuje větší a větší. Pak záleží, co je za roční období a co je za část dne. Může být třeba zatmění měsíce, Dark Moon, jako je v Terrarii. Nebo světlá noc. Takhle. Kdy vlastně zombíci neútočí, jsou oslepený, nemůžou bojovat, vy můžete různě škodit, že máte různý aury. Můžete povolávat různý golemy za tu energii, tady nahoře máte lištu, která se vám naplňuje, když se naplní až nakonec, máte dost many a potom se to může rozšiřovat podle toho, jak vás mají lidi rádi. To samý korupce, jak je silná.
tak podle toho se zem tomu chová, jsou různý zemětřesení, vulkány a podobné věci. Koukám, že na mě útočejí. Mrtví zombíky a nečistoty můžete přetvářet na energii, tím, že na ně začnete klikat, tak ji spotřebujete. A vám se tady ten modrý bar doplňuje, hodí se to hodně do začátku. Abyste se mohli bránit, je nejlepší udělat tady ten labyrint, kdy vlastně nepřítel pomalu postupuje a vy ho tady ustřílíte k smrti. Abyste to mohli udělat, potřebujete šípy, kamínky, projektily. Tady nám zrovna běžela energie. Máte několik materiálů, co vidět tady nahoře. Kámen, dřevo, krystaly a to potom zpracováváte na menší kameny, na prkna. Máte mrkve, různý druhý jídel. Pak jsou někde po světě schovávaný zřídla, kde si můžete nabít energii. Tak tady píše, že svět je nemocnej, protože tady je ta nákaza. Jediná možnost, jak ho vyhnat, nebo jak vyhnat tu nákazu, jsou tady ty světla. Ty můžete stavět jenom v případě, že máte vylepšený hlavní město, nebo to ancillary, teďka nevím přesně v češtině jak to je, ale jsou to prostě služby, které rozšiřují funkci města, jsou tam nosiči, funguje to jako malý sklad. To vám umožňuje stavět nový budovy, což máte tady. Tady máte ty Anciferis. Tak se vám rodí děti, potřebují někde bydlet ty lidi. Takže jim to vylepšujete, máte stavitele, máte všelijaký profese. Já si vlezu do menu. Tuhle hru chci jenom ukázat, ne z ní začít se hrát nějaký velký části. Pokaždý, když se vrátíte, tak dostanete nějaký bodíky za to, co jste udělali. Za to si můžete otevírat bedny a jsou v tom věci zposkovávaný. Tak ještě vylezu do menu. Jsou i různý biomy. Jsou potom podle toho ze toho odvíjí, jaký jsou zombíci, jestli jsou to démoni, zombí, mumie. Skirmish. Dáme si míromilovný, aspoň trochu. Přijeme novou hru, ať si to ukážem. Tak jo, tady máme svý lidi. Na začátku si máme vybrat, kde budeme začínat. Aby jsme mohli začít, budeme potřebovat několik věcí. Což je kámen, dřevo, krystaly a nějaký jídlo, či jsou tady mrkve nebo tuříny. Takže já řeknu, že můj hlavní tábor bude tady. Zároveň, když ho tady postavím, tak po světě jsou poskovávaný staré farmy nebo budovy, takže ji hnedka využiju. Tak jo, lidičkové, pojďte sem. Ty lidi reagují na vás dost zajímavě. Třeba když stavíte budovu a nosič tam nese dřevo a vy mu pomůžete tím, že začnete sbírat věci a dávat je tam, tak ten člověk začne být zmatený a prostě to neumí pochopit, tak stojí a jenom čučí. A někdy to jsou i zvířata, když před ním něco konáte, tak prostě jsou úplně zmatený, jako co to sakra je a takový. Tak vás potom začínají víc věřit. Takže aby jsme začali stavbu, potřebujeme kámen a dřevo, tak já jim tady pomůžu. A vidíte, jak jsou zmatený. Tak, nahážem to tam. Trošku vám pomůžu. Už nemám sílu. Tady, zmatený. Ten chtěl jít pro dřevo. Už neví co. Tak, dáme si všechny nastavitele. Tady farma a tady je studna na manu, když to řeknu takhle. Za nějakou chvíli se tady objeví nákaza a budeme s ním muset bojovat. Většinou se objevuje v protějším rohu.
Tak. Lidem řekneme, že tady můžou sbírat dřevo. Tak tady to vykácíte. Tady vytěžíte ten kámen všechen. Ještě tady. Sokidičky se jíst nedají. Tak a hlavní budovu máme hotovou, takže můžeme začít stavět další věci. Tady si klikneme na lidi, tak určitě nebudou spokojení, že nemají kde bydlet. Takže jim postavíme nějaký domečky. Takže si dáme budovy, domečky. Postavíme jim tady dva, tady ty krystaly, těch se zbavím. Těch je tady víc než dost. Jsou ještě tady dole, nahoře a v lesejku. Můžete pomáhat i přírodě, nebo naopak i škodit. Tím, že použijete utovat zemi a vám prostě začne víc růst, nebo kameny, že uděláte zemětřesení, takové jsou ze země, můžete těm lidem pomáhat, ale zároveň to ničí domečky. Hra je dělána dost oddechově ve starém stylu, což je pěkný, takže to není náročný. Můžete si to zapnout a jen tak hrát. Pak je pěkný, že můžete vesničanům udělat i domek pro pejsky, aby byli spokojenější. Dál budeme potřebovat vodu, aby lidi mohli sbírat vodu a mít kde se napít. Potom jim tady uděláme kolektor vody, kdyby pršelo. Pak můžete udělat i cestáře, který bude dělat cestičky, lidi chodí rychlejc. Takže a cestář umí kopat i jezírka, kde se může i naskromáždit voda a pak postavit vedle čističku a nemusí lidi chodit tak daleko, aby se napili. Tady to si taky klejmem. Jak vidíte, už se nám to začíná plnit, takže budeme muset vylepšit kemp. Dáme upgrade. Dáme si sem dva farmáře. Tak. Tím, že máme farmu, nám to hodně pomohlo, takže aby jsme mohli začít farmařit, budeme potřebovat si někde nazbírat jídlo. Většinou nezbírejte všechno to jídlo, protože tak, začne zima a vy nebudete mít žádné jídlo. Přijdete o něj, ale zase musíte dát pozor na to, aby to jídlo nesnilo. Tady je to přírodní, takže musíte sklidit o chvilku dřív. Pak naopak, když je léto, tak skoro jo, nic neroste, jen to dozrává, takže se to ničí. A takovýhle věci se tady dějou. Tak. Můžeme to i zrychlit. Tak, domeček je pro 4, ten můžeme upgradeovat, je tady několik upgradeů. Barák, který se dá osídlit hodně lidma, plus 8, můžete udělat jenom kvalitní barák, který jim zvýší regeneraci životů. Víc životů, počet lidí, kolik se tam vejde a takovýhle. Je to dobrý barák nebo jenom standardní domek. Tak, tenhle vylepšíme, ať se sem vejdou všichni. Jako další budeme potřebovat tuto harvest. Budeme potřebovat dřevorubce. To asi postavíme někde tady. Jak vidíte, máme pole působnosti jenom omezený. Každá budova ho nějak rozšiřuje. 32, tady se dává, tahle dává taky 32, potom má destabilitu, že znečišťuje zemi, tady potom naštvaná, tak musíte proto něco udělat. Tady nám farmáři už nesou tuříny, už tady začali zasazovat, jenomže nemáme vodu, takže jim řekneme, ale můžete tu vodu si nabírat tady. Takhle jim to označím celý, tak. Tady mám nějaký domky dole, tak teď uděláme horníka. Bylo by dobrý, kdyby se nám ho povedlo dát sem. Když si trošku pomůžem. Tady. Můžu to dávat do hlavní budovy. Jo. Yeah. Tak.
Ty lidi toho unesou potom víc, když máte právě ty budovy. Kancelary, podpůrná budova, kde se dají uskladňovat suroviny, když si za chvilinku postavíme, který si lidi nesou nějaký mrkve do baráku. Tak už máme nějakou energii. Pak jsou tady ty oltáře. Curtis Gate, takže můžete chytit nějaký zvíře a hodit ho tam. Později se platí třeba chytat nepřátelský golemy a házet je tam a přetvářit je na energii. Ale nesmíte to přehnat, pač pak se ta země jí může naštvat, že je to v nerovnováze. Je, teď jsem jednoho trefil. Koukneme, jestli tady není někde oltář, že bychom si ustrkli trošku energie. Tady ne, to je voda, tady je. Nahoře mi ten modrý bar roste. Nákaze se jsem ještě nedostala, takže máme klid. Budeme pak potřebovat nějaký lovce, aby nás bránili. Tak, tady uděláme kameníka. Dáme si správce vody, který bude nosit balíky vody do budovy, to pomůže farmám. Tady je potřeba pár krystalů, tak si je tady naházíme. Jeden, dva, tak dál. Teďka hážu mimo, hrozně blbě se tam dávají. Tak. Chud to někdo dodělá. Teď to bude sbírat veškerou energii, která tady poletuje většinou kolem krystalu, nebo když se vytěží kus lesa. Dále se tady vyskytují anomálie, jestli tady nějakou najdu, že tady poletuje. Tady. Ty anomálie občas vygenerují bednu, nějaký předměty i nepřátelskou jednotku. Hra je na dlouho, při zrychlené energii to má trošku problém vypočítávat cesty, ale můžeme to nechat takhle napomalu. Tenhle týden budou videa asi vycházet o chvilku dřív, protože mám jinak pracovní směru. Takže buď budou vycházet dřív a nebo díl než v 8, takže se na ně můžete kouknout druhý den, nebo naopak budou dřív. Tak já tady malinko pomůžu v přírodě. A tak nemám dostatečný její vliv. Budu muset pro ně něco udělat. Můžete si tady vybrat i nějaký nový zkouzla. Já si tady vyvolám golemy. Teď mě pomůžou. Golemové většinou jenom přenáší suroviny. Některé budovy mi přijde, že stojí hodně, ale zase jsou hodně důležitý. Tak, nabouchej to tam. Nákaza se zatím neobjevila.
máme klíček. Si najdu tu pětnu. Tady. Jsou tady suroviny. Když suroviny necháváte dlouho venku, tak začnou hnít, že jsou pod že nejsou pod střechou. Co je tohleto? Krystal, iron ore. Další klíč. Ten si přesuneme k základně. A přenášení různých, hele, tady je křídlo. Přenášení různých předmětů na větší vzdálenosti vám žere víc many. Musíte se koncentrovat. Tak tohle to řekneme, ať teleport přenese k domovský základně. Tak tady máme bordel. S tím dokážeme něco udělat. Můžeme udělat právě skladiště nebo správce. Řekněme, že bude tady. Budovy můžete přiřazovat, jak budou důležitý, aby byly postavený. Tak si dám tady víc dělníků. Tak, začala nám noc. Nákaza tady ještě asi není, to vypadá. Nevypadá to, takže máme štěstí. Další den k ránu k nám přijdou dělníci, nebo nomádi. Nomády bude moc... Asi možná dám... Nomádi přijdou, budou chtít někde ubytovat, jenomže mi asi nebude mít místo. Takže vylepšíme tenhle domeček. Je pěkný, že každá budova, když ji něčím vylepšíte, tak změní svůj vzhled. Tady vidíte ty rozdíly. Byly to stejné stany nebo budovy, jenomže tady to už je vylepšená budova, takže tady má chaloupku. Pak to postupně začíná být víc a víc z kamene, takže z toho může být nádherný kamenný města, stavíte kamenné cesty, všechno něco stojí, pak můžete obchodovat s jinýma regionama. Tady v týhle, na tomhle režimu to nejde, na tom předchozím ano. Možná dneska večer bude stream, ale až spíš nějak k večeru, kdybychom mohli hrát třeba tohle, nebo v Kenchi dělat přípravu na výpravu, na nový video, nebo naopak na lorový video si udělat menší přípravu, přitom mít na pozadí Kenchi a pracovat. Takže kdyby někdo chtěl, může přijít. Tak uděláme si tady jednoho golema, ať nám ještě pomůže. Mohli jsme vylepšit i studnu. Lidi mají víc vody. Lidi postupně můžou mít nemoci, nebo spíš být od té nákazy, co tady panuje, nemocný, tak si musíte udělat kliniku, tam máte medika, ten může vyrábět bandáže a medkity, které léčí samozřejmě lidi. Pak jsou tady světla, hradby, odpadky, které můžete spalovat. Ty vám zase dělají energii, ale většinou se mi vyplatilo spíš dělat skládku toho odpadu a tu skládku potom recyklovat a z toho můžete mít dřevo, různý minerály. Tady je někdo zraněný, ne, to je golem. Jsem myslel, že zraněný někdo. Tady je teda hradby. Předělávat různý předměty. Vyrábět brnění, luky, šipky do toho. Na to potřebujete zase peří, takže musíte chovat zvířata, používat silk na tětivy, který silk získáte ze stromů anebo z rostlin, záleží, který máte na té mapě. Teďka je všude noc, jak můžete vidět, že by se mohla nákaza v klidu šířit. A
A toho právě využívám možná tady. Ne, zatím tady nikdo není, jak je to dobrý. Pak máte magii, kde máte různý golemy, kolektory esencí, tak tohle není esence. Motivátor. To je Trashburner? Ne. To je budova, ani nevím. Jak se může stát. Tak, máme tady ráno. Bylo až 6 dní do léta. Vždyť zmatenej, takže nemáš co na práci. Budeme potřebovat nějakého organizátora, já sem přiřadím jednoho. Tak, lidi mají kde bydlet, to tady všechno je. Vylepšíme si farmu, aby jsme měli dostatek jídla pro všechny. Tady farma, jak má ty fialové rušky, tak ta budova se může rozšiřovat, upravovat, takže tady můžu dělat cesty v těch místech. Já vím, že se tam ta budova nerozšíří, akorát se bude upravovat ten vnitřek. Budu třeba tý z dřeva, takže vylepšíme doly. Je dobrý, že můžete mít tu budovu vylepšenou a zároveň funguje pro ostatní. Začínám se tady dál dělat i bordel, takže uděláme skládku bordela. Jsme mohli udělat tady pod dřevorubcem. Teď se nám začínají objevovat nějaký zvířata. Byla to spíše krysy než psy. To je nějaká slepice. Takže si uděláme nějaký farmy. Tady je ten water. Wasser, OK. Takže si uděláme animal pen, ať se mají ty zvířata kde chovat. Jsou kytičky, kytičky nám nevadí. Je škoda, že se ty budovy nedají otáčet. Tady by se mi to krásně hodilo. Stavíme si kuchyňku. Tak. Kurník. Tady budeme chovat zvířata, budeme pak potřebovat ještě lovce. To je tady. By nás mělo dochránit, si postavíme později, postavíme si tady světlo. Aby se sem dostala nákaza. Já nás nemůže. Tady a tady. Je důležitý ty lidi nepřehltit. Už jsem dělal ze začátku a lidem to hodně vadilo. Tady je někdo přehřátej, ale prší, takže by to mělo být v pořádku. To píše, že mám hodně budov rozestavěných, což je pravda, ale za chvilku to budu mít hotový. Počkej, s tím pomůžem. To je odpad, odpad. Tady si jenom spili nějaký dřevo. Tak už máme důl vylepšený. A nomádi přišli. Jdu tady z vrchu.
Mohli by vás vejít víc, vůbec bych se nezlobil. Máme bednu, klíček máme tady u základny. Jídlo. Takže ho pošlem domů. Tak dáme si víc organizátorů. Správce vody. Jednoho farmáře ještě. Organizátoři by to měli za chvilku nosit dovnitř, aby to tady nesknilo. Tady mají plný ruce práce, už to nosí do baráčku. Tak, tady máme první problém, že... Nemáme kámen, takže budeme udělat... manufaktura. Ne, potřebujeme... rafinérii a zpracovávat ty kameny. Já většinou mám tehdy stavět ty domečky k sobě, ať se potom líp brání proti útokům. Ale budem tady mít málo místa, takže asi budu potřebovat, aby se to tady vytěžilo. Si pomůžu sám. Jak tady vidíme, jak je ten kámen, jak je takový to tmavý, tak to je právě bordel, který je potřeba na tu skládku. Já bych měl mít teďka jednoho člověka volného, takže si ho pošlem na skládku. Nám tady nosí tenhle bordel a zkusí ho předělávat. No a vypadá to, že tady s tím bordelem budeme končit. Takže tohle je hra Rise to Ruins. Pokud budete chtít, abych pokračoval, tady to je jenom ukázka, jak ta hra vypadá. Takže pokud budete chtít pokračovat, určitě napište, vyjádřete k tomu, jestli mám pokračovat, nemám pokračovat, nebo jestli mám nahrávat něco jiného. Kenči samozřejmě bude, to nemusíte ani psát. Důležité informace jsou dole v popisku, což bude Discord, kde pořídit tuhle tu hru a odkaz na nějaký jiný stránky. Ještě nevím jaký, ale budou tam. Tak jo. Děkuji, že jste sledovali tohleto video, já jsem Petsan Horker, tohleto byla hra, jak se to jmenuje, Rise to Ruins a společně se uvidíme u dalšího videa, zatím ahoj.